Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 42. 31. 80. 29. 14. 53. 7. 11. 43. 50. 13. 73. 55. 70. 25. 74. 21. 59. 24. A číslo 6. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 3, 8, 4, 5 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.